Liberec porazil Hradec 2-0. Oba liberecké góly byly pěkné. První dal Imad Rondič. Byly to jesličky, brankáři Rajchlovi, pak takové boční nůžky Imada Rondiče. Takže 2-0. A Milane, tebe se zeptám, které to zakončení je ti bližší. Teď jsme viděli to chytré zakončení a za chvilku uvidíme akrobatické zakončení Imada Rondiče. Tak já musím říct, že se mi podařili... moc nůžkama nestříhal? Ale jo, dal jsem taky... Ale podívej, to je nádhera. V Turecku nádherně, v Turecku jsem dával dva dokonce nůžkama. Ale krásně jakoby ví, co chce udělat. To je fantazie, že už si na to počká, ještě těma nohama střihne a trefí to krásně jakoby nartem, super provedené. Krásný gól. Ale oba dva, i první ten van Buren věděl, co dělá, že prostě tam na obstřel si myslím, že už byl blízko, že tam nebylo místo. Jako, no. Že kdyby ho obstřelil, tak buď trefí, jakoby, když by to dával blízko jeho nohu, anebo mírně úplně branku a viděl tam jakoby díru mezi nohama, takže to dal. Věděl, co chtěl udělat. No. A to je potupa pro golmana tohle. Tak já si pamatuju van Burena ještě, kdyby netrefil stodolu otevřenou, takže teď vidět, že mu to lepí. Švanci je to tak, když ti to lepí, takže to jde. Podle mě ty se ptáš mezi nohy, jestli je to, jestli to je trapný, jasně, no. Ježně se na tréninku, když jsme byli mladší, když dal golmanovi mezi nohy, tak on ten golman zaplatil do kasy. To jsi neviděl, co se dělo. To prostě tady ti starý legendy, Barcůch a tady tíhle kluci, to, když to dostali mezi nohy, to oni normálně zčervenali a bylo po tréninku prostě konec, protože museli něco zaplatit do kasy. Já nevím, jestli se to i fostravě... vidět u toho golmana, jak šel do kolen, že jo? Jo. V podstatě, jako, jak bezmocně propad. No. Tam se dalo jediný, že tam telemarkem zavře ten prostor, ale evidentně ho načapal a už nestihl, jak byl v tom přepadu, tak dopadl na ty kolena. A jinak potupa je to pro každého fotbalistu. A i když jde jeden na jednoho, a věř mi, že si to teďka v těch nižších soutěžích užívají, Barry to teďka hraje taky, on hraje o soutěž výš, on hrál vždycky o soutěž výš než já. A dá ti někdo jesle, ty vole, tak celou hospoda má vole radost. Kolmana je to speciálně, kup si tu rybářskou síť, samozřejmě, tak to vždycky bylo. A to je, no. A když se dávali housle, tak s oblibou ty hráči to dělávali i při trénincích. V zápase až tak jako to člověk nevnímá, ale to už musíš vidět, ale v tréninku to bylo potupný a jak říká, to jsem byl schopný honit na půlku a zpátky někoho. Já se četl, že jsem nikoho nechytil, takže... Platilo se za to hlavně, to bylo jako hezký. Další ukázky z show TIKI-TAKA najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.